domici ven. Jedna AP. Au! To bol mongrel! Rolo mi! Bote! Čau. Ty hajzl, chápeš? Já jsem si hajzl. Já jsem kaktus, čau. Asi. Kamo, ale já si chci zbýt do pyramidy třeba. Mindy, nemáš hlad? Otevři. Nemáš hlad trošku? Go. No jdi, nejdi, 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 pyramida, pyramida. No, tady se nevlezeš do pyramidy prostě, protože... No já mám Atro, já mám Atro 2. Ček, vej, vej, nahoru. Pojď, pojď, pojď. Pěkně. Pojď, pojď. Nice. Ty jsi legenda. Poslední, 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 poslední. Poslední, čel, máš víc matra. Krinkuj, kámo. Chill, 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 chill. Yes, yes, yes. Počkej si, potom ho schodíš, potom ho schodíš. Běž dolů a potom ho schodíš. Okay. Běž dolů a potom ho schodíš. Máš na bytom heavenu? Šel dolů, šel do... Stavěj nahoru, stavěj nahoru. Pojď na hajra, pojď na hajra. Nemá matro podle mě. Nemá, nemá, nemá. Ty taky ne. Poslední hit mu stačí. Bacha. Pojď, GG. Let. Kámo, já jsem nejlepší naší neskurvený videohry. Let's go, kámo. OK. Dave mi dal sniper. Co? Dave. Jakej? Nějakej chudák. Jako nějaký Čech? Asi jo. Tak já stream sniper. Jakože mě jsem šel zápět, takže mi to jedno, ale takže... Jako i tak. Já musím je zrovna sniperout Čecha dát tady L, když je horší jak já. Aha, takže to... Tamhle. Letí týpek. Minus. Oh, klasika. Ne, Benji. Já nemůžu editovat, vole. On je prostě rašné, když... Nováš, Fénix, jo. Nováš, Fénix. Tak oni mají dobrý earnings. Fénix je kokot, za prvý. Jak? No to je Starly! Starly! Pojďte tam, pojďte tam. Pojďte tam, pojďte tam, pojďte tam. Ne, jsi tři mrtvý. Jo? Jo, jo, srte na to, srte na to. Srte na to, kámo. Nepuši, ne, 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 praxi, praxi. Dobrý, mám matro, mám matro. Běž, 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 fakt pryč. Tam je strašně moc lidí v dolu. Starly, vole. Kámo, nemaj taky, to je strašný štěstí, kámo. To mají takový jazdáky, kámo. Sorry, kluci. Oni zaberou ten loot, já jsem trpěl si na matro kvůli tomu. Nezabili jsme jednoho, ale. On má full, kámo. A... No ty V4, co jsou hlavně nejvíce hraný, vole. Dex s Fenixem. No je to public, skůžme, nemám rád ani jedno, na co? My vyhráli to Brno, náskok třeba. 10 vinů třeba. Brno, píčo v Česku. Kdyby tam byl já nebo Skyler nebo Martin, jak jsou v píči, zmrdí. No Martin tam je s Codem. Jo, tady ve štěstce. No, jsou lepší. Ne, no, nemáš spolu zahráno. Fenix je hovno zpíčený. Jsi po ještě. Ale Fenix má víc zahráno, vole. Mě nezajímá, Fenix je strčka. Martin je lepší. Aha. Jo. Jaha. Just edit. Dík.
Já to koukám, no. Co z toho? Jungme a mě týmovali. A tak snad to koukal, ale říkal, že jim dábá. On spíš zařídí, no. Slove, link it right now, link it. Okay, tak to je nejhorší kámo v Brokovnici, co jsem kdy viděl. Víš, co se tady stalo? Povídej. 4, ty jsem musel... Běžte od sebe, šupni se... Aha, tady mám matra. Pojď! Šupni se, šupni se! Matro, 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 stav se tam! Noclej, noclej! Oba dva noclej! Pojď sem, Matro! Na. What the fuck? Chápeš, on spadl ke mne do boxu.